Hokejisté Hradci Králové přípravnými zápasy na novou sezónu prošli excelentně. Vítězná generálka na ostré zápasy se tedy povedla a hokejisté už teď vyhlížejí start dalšího extraligového ročníku a také Ligu mistrů. To, že jsme vyhráli, tak je určitě fajn na sebevědomí hráčů, ale myslím si, že z těchto přípravných zápasů se nějaký soudy a nějaké věci do té sezóny úplně bych nechtěl jako předjímat. Já si myslím, že tohle je úplně něco jiného a ta sezóna teprve ukáže, jestli jsme připraveni správně či nikoliv. Nový extraligový ročník je za dveřmi. S jakými vizemi do něj hradečtí hokejisté budou vstupovat? Každopádně budeme chtít navázat na tu loňskou sezónu, hrát hezký, atraktivní hokej, pobavit diváky a pochopitelně se budeme chtít pohybovat v horních částech extraligové tabulky. To si myslím, že je asi věc, kterou budeme chtít zachovat. A vzhledem k tomu, že náš kádr se moc neobměnil, za co jsme rádi, tak si myslíme, že někteří hráči tím, že ta souhra bude lepší, tak by měli více vyniknout, měli by se přidat k tahounům. A já jsem s Tomášem Martincem s kádrem spokojený, když jsme teda scháněli náhradu za Ahti Oksanena. To se nám nepodařilo, to musím přiznat. Na druhou stranu si myslím, že máme hráče, kteří by mohli v té produktivitě Axio nahradit. Hokejový klub je také zpět v Lize mistrů. My jsme velmi rádi, že se můžeme hrát Champions League. Za prvé to ukazuje, že jsme v loňské sezóně dobře pracovali, že jsme se tam probojovali, to je první věc. A druhá věc je to zase konfrontace s mezinárodním hokejem a s těma nejlepšíma týmama v Evropě. A to je věc, která určitě nikoho neomrzí, nás to hrozně baví a jsme rádi, těšíme se na to a určitě bychom chtěli postoupit z té základní skupiny. Hokejisté i celý realizační tým samozřejmě nezapomíná na fanouškovskou základnu. Pro fanoušky chystáme to, že budeme hrát hezký hokej a že doufáme, že po těch dvou letech, kdy to bylo omezené nebo nemohli přijít, tak věřím, že i když je teďka hrozná doba a vůbec jako nikomu to nezávidím, myslím, že každý má svých problémů dost, tak i přesto doufám a prosím, aby přišli se na nás podívat, aby přišli kluky pozbudit a udělali tady zase atmosféru, na kterou jsme byli zvyklí.